Shit, mě trefil, bastard. Já jsem to zase dva dny nehrál. To by už... Nějak sehnul. Já už to si to pamatuju dobrý, ještě ty reflexy tak nějak. Co jako tady zkoušíš na mě? Pojď, pojď. Dobře tam vidím. Stačí chvilku nehrát, tyjo, a člověk úplně vyjde z těch kombinací. Tak co tady? Tady čuchám, že bude něco. Jo, nic. Hlavně jsem teďka zhruba před koncem, takže doufám, že mi to nějak půjde, rozumně. Dva pas teda nechci říct, jo. Další. Shit. Pojď zautoč. Zautočit a tap Včko. A Kvčko, jasně, dostane na buku. Tak, přesně tak. Jsem měl udělat možná dřív, ale tak to už je jedno. Tady možná už nebudou ty healing potions. Takže budu muset jenom spolíhat na tu magii. Ale tak to by... Mělo být snad v pohodě. Tady, že by šlo, nejde. Holy shit, já jsem to vůbec neviděl. No, pojď, pojď, pojď. Jeden toč. Jej, jej, jej. Ty vole, jak to? Já koukám na toho černího šmejda. A on na mě útočí tamhle tam. Ježíš, tak co děláš? Zase to jsou ty bojůvky na to jako, ale prostě nefungujou. Jak prostě stojí hráč na schodech, tak jde do hoven. Cípněj laskavě. Už dostanu dost magie, dobrý. Tohle bylo posraný. Solidně. Zase nic nevidím. Ty vole. Jak to? Ten se kryl, ne, ty vole? Ty něco? Neskoušej můj trpělivost. Nebo s tím flakru? Nende. No, pochybuju, že tady něco bude. Ty vole, tohle bude těžké. Nebude. Ty vole, teď mi dal. Celá hejzl. A nový meč, výborně. Ty vole, dáš si perdel ze mě.
tohle je dost ostrý. Mě nenechají vydechnout, jo. Huj. Ah, an excellent weapon for fighting evil. Grandmaster Sword. Ty vole. Tohle bylo ošklivý. Tohle bylo opravdu ošklivý. A jsem začal být prostej, a to já ještě budu. Aha, aha. Čekat. Tak, si to okouknem. Aha, aha. To bude možná problém tohle vši. Ještě to okouknem takhle. Aha, aha. Já to jsem asi v prdeli. Dobrý, tak já se vrátím. A to je divný. Jo, tady něco je. Je schovaný, jo. Mimo záběr. Tak pojď je. Víš se kam útočí, jo? To je prostě, ty vole, fakt pakárna. Prostě držím šipku, aby zaútočil na něj, ty jo, tímhle směrem. Ne, on se skáče někam do řitě. Občas takovýhle starý hry jsou vonevit, jo. A ne, tak jako bavím se to jako jo, ale... To nemůžu říct, že ne, ale... Je to... To občas těžký, jo. Na nervy. To za mnou zavře určitě. Next level, no, tohle jo, to bych bral. Jej, teďka půjdu do toho kostela, a mě se nechce. A mě se tam fakticky nechce. Protože on podvádí ten bishop. A zase na schodech, jo. Aspoň že tak. Úplně zbytečně. Super. Jsem si myslel, že to bude ten nahazdí. Jste na středek, jo? Super. Akorát si mě vyhnát. Holy shit. Jo, pěkně jsem si ho povodil. Kombinací tap tvéčkem, tyjo. Neměl šanci, frajírek. Tak, odemčeno. Super. Ale už tady smrdí další někde. Jasně. Ah. Vstávám. Ten není stačí jenom normálně po bíčkovsky. Když bíčka jdu dokončit. Tak je to paráda.
super. Ale nebezpečné, opravdu, že jo. Promluvím tap a večkem. To není docela jde. Tap V, tap V. Jo. Jo, tak teďka to bylo hustý. Kam se potáčíš, vole? Ježíš Maria. Co otočí zády k němu? Ty vole. Se tam držím šipku doleva, že jo? A. To už nahoru, no, ale ty brďo, teď to bude asi hustý. Ježiš, já už jsem tam. Já tam nechci jít. Ty vole. Já tam fakt nechci jít. Já tam nejdu, já jdu pryč. Ty vole. Ach jo. Ne, nic chovanýho tady asi nebude. Tak tady umřu. Hodněkrát. Ježišmar, to se tady pamatuju už moc dobře. No, tam to bude hořet, že jo? A dobře ti. Jasně.